Jak já jsem byl naprosto nadšený. Upřímně jsme to i s přítelkyní trošku jako odhadovali, že se tohle to stane, nicméně jsme to nemohli říct 100%, nečekali jsme to, takže furt nadšení obrovský. A jsem z toho zároveň trošku teda nervózní, co se na nás pan Kraus vytáhne. Já jsem to oslovoval taky s Kubovou přítelkyní, takže vím, že je šťastná. A mě to moc potěšilo. Tak trochu ano. Tak jako myslím, že padne první otázka, jestli už máme Emmy v ruce, nebo jestli už jsme ji viděli tu sošku. A myslím, že tohle je taková obligátní otázka, na co se tady všichni. No, byl by hezký, kdyby se na to vlastně nezeptal. Ale to i mě osobně zajímá. Odpověď je ne, mimochodem. A jinak furt Marta asi to bude, že naše životy jsou úplně zajímavé. Já měl otázku jenom, jestli dostaneme tu loutku, takže já už vím, že ji dostaneme, takže to je za mě všechno. Já jsem se nepřipravil na opačné otázky odpovědi, takže ne. My se známe, jako já, on mě zná jako malýho, to je rodinný kamarád, takže si bych se něco mohl doptat, když tak dodatečně mám to řek. Jo, ještě teda trošku jo, furt, ale postupně, jak se to blíží, jak to země opadá. Mám trému před každým vstupem, rozhovorem a i kdykoliv, kdy mám být před kamerou, cítím se líp zemí.